stanice Ostrava Sudov, osobní vlak číslo 341, Jistebník, Studenka, Hladké Životice, Suchdol nad Odrou, Jeseník nad Odrou, Polom, Bělotín, Hranice na Moravě, Drahotuše, Lípník nad Bečvou, Osek nad Bečvou, Prosenice a Přerov, pravidelný odjezd. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 3411 S1 ve směru Český Těšín, pravidelný odjezd 10 hodin 22 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.
Alpánu, Olímpíka Alpánu, Olímpíka Alpánu, Ostrava Jánské hory, Ostrava Jánaží a Bohumín, pravidelný.